Peace on you. And he said, peace on you too. I take some time. It's gonna take me some time to do this. Oh, you stole it. Vzal jsem si tady ten nástroj. To je dobrý. Chceš nabít? Ti to tam takhle položím. Pups. To je dobrý. Můžeš tady takhle zjist to. To je fakt příjemný. Už je plný. Já mám 2 koule. Aha. Si nandám nástroj. Jo, mám nástroj. Mám klacek. Nice. Tak. Jak ta ruka na tom. Dobrý. Co uděláme? Dáme tam třeba sci-fi. Teď je tam země. Je pryč. Tam sci-fi. Funguje to. Funguje to. Nevěřte. Jaký kung fu. Čekej. A kocka na zem. To je super. Něco reaguje. No, jsi se obarvil. Teď je poznat, že patří k tobě víc. Co to je? Teď vidím prd. No, svítí ti. Svítí ti ruce. Pušroda. To jsou krásné zvuky. Lepší. No, barušme. No. Nice. Spolupráce. Teamwork. Tak ve školce. Takhle ručičky dej před sebou. Ještě druhou panu učiteli. Ještě tady tu. Já mám modrý ruce. Svítí? Svítí. Svítí jak blázen. Modrá je dobrá. Už je to tak. Super. Super, super. Man. S modrýma rukama. 2x2. Hands of blue. I'm gonna get you. Jsem vzal dokonce 2 ty koule. Můžu to vzít víc takhle pěkně.
Docela pohodlný. Sněhuláka. A? Jsi vzal nástroj na chrlení? Nice. A pak, že někdo používá nástroje, už jdou. Akorát ty musíš zapnout předem. To je dobrý to. A, uděláme si fotku? Funguje to. Musíš si pamatovat, kde to světlo je, když ho zasneš. Už není vidět. No vám. Pust kameru. Dělám zvuky! Dělám zvuky, abych tam byl vidět. Jo, jsme tam. Ano, jsme tam. Nice. Ty tam ukazuješ heavy metal. A já tam ukazuju peace. Kéž jsou všechny bytosti šťastný. To je fakt super. Hned prostě víš, co ten člověk v jakém je stavu, jako co ti chce říct. Tady se dávají hrozně moc. Máš prostě pár základních gest a můžeš se vyjádřit už prostě. Bellissimo. Pizza tutti. Bella ragazza. Tu sei una bella... To je dobrý. Tu sei una bella ragazza. Fruxius.